Dobře, tak jo, super. Smrt biznisu, jo. 1939. Po všech těch vraždách, násilí a dobývání města se Frankovi konečně podařilo získat své podniky zpět a oslabit Faranzánie. Frank převzal i několik Faranzánieho podniků. Faranzánie byl bez své pravé ruky Johna téměř bezmocný. Frank mohl nakonec oslavit těžce vydobitou Faranzánieho smrt. Večer mi ještě zavolal, abych se za ním stavil. No, bylo samozřejmé, že jsem se za ním vydal. Jo, tak dobře, tak jdeme za ním, no. Počkej, tak jo, to je tamhle teda, ne? Takhle. Takže zdá se, že bude mít asi úspěšně za sebou celou kosu nostru, no. Ono to zase takové by těžké nebylo, no. Ale tak zase, proč si zase nezahrát něco nového, že jo, trochu do té mafie. Kdo má mafii rád, tak určitě tady to uvítali v tom roce i dneska, si myslím. Dobře, tak jo. Měl si pokecat s Frankem. Vítej v mém sídle, Charlie. Dobře, že jsi přišel. Myslel jsem, že už se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Díky tobě se mi konečně podařilo zbavit Faranzányho a zmocnit se tak města. A tak mám pro tebe zaslouženou odměnu. Přímo 100 000 dolarů v téhle tašce. Vem si je a můžeš jít. No, mně se to zdá trochu málo. Na to riziko, co jsem musel podstoupit, šéfe. Jestli se ti to zdá málo, tak seš na špatný adrese, protože tady velím já, ať se ti to líbí nebo ne. Jasně, ale stejně si myslím, že beze mě už byste byl dávno mrtvej. Myslel jsi, že bych ti dal všechno, co mám? Dejte mi 1 000 000 dolarů a vypadnu odtud. V tom případě, Charlie, přejdeme k jiné taktice. Chlapci, zapte ho! Jasně, no. Stejně nerozuměl biznisu. No tak jo, tak závěrečný, jak by se dalo říct, boss fight. Ale tohle bude asi dost těžké, no. Trošku, na závěr nějaká bitka, ale jako... Měl aspoň Tomáše, nebo nevím, jestli ho mám, ale teď to fakt zkoušet nechci moc. Počkej, jenom Kouta mám, no. Jo, 18 životů. Bych ji mohl zvládnout. No, ale... Ježiš, co kdo kde? To jako střílí on s tím Tomášem, jo? Tak ho zabijem přes tu židličku krásně. Dobře, Ten chlapec si dělá pěknou pózu teda, no. No jo, tak co, no, tak stane se. Vem si peníz... Je to tady furt je nějaký šulin za dveřmama, ne? S Tomášem, to díky, že se aspoň prozrazuješ, aspoň vím, že tam budeš. Když mě bez tak vypneš. No jo, málem jo, tak to ne. Ještě nechat nábojnice by to chtělo, nějaké... Tak aspoň ten Smith & Wesson si seberem. No to nebude jen tak samozřejmě na utéct. Jako s 15 životy už vůbec ne. Tak super. Přebijem a ještě tam to baklažána s tím Tomášem vypnout nějako. No. To už nebude žádná sranda. Zásah. Ale. No vystřílí si na bejho, hele. Trubkins. Jo, tak teď jsem byl na trubkince já, ještě k tomu mrkev. Mrkev ze mě byla. Nechle přebíj, hlavně tam zůstaň tam. Jo, Firu, běž na mí. Jak to udělal? No tak nic, jeden život, no, tak to jsem asi podělal, no. No, no, výborný, co si přát. Já jsem nějak podařil s tím Tomášem, jako si ho vzít ten Tomáš. Ano, takhle, jo, hele, teď to půjde dobře, si myslím. Teďka vyběhne, ne, už to úplně vidím. Vem ho, kde je ten Tomáš? Sakra, kde ho má, no to všechno. Ničeho nic to nemá. Ojojoj, chlapec, ne. Dostal pěkně už. Ježiš. Tohle to není moc skrčený. Čili ho nemůžu vypnout sem. Nehejbej se, jo, to tady ten Tomáš je, ty vole. Vem ho. No super, jeden život. A ještě další s Tomášem, ne. Nesejmeš mě, jeden život. Ty vole. Jako fakt? Tak to je dobrý, ale to by teď chtěl aspoň nějakou lékárničku, ne? Ještě nějaký
Šor bude, ne? Mi neříkej, že toto je... No, jako nevím, no. Ještě tady či prohledat? Dobrý, ale nikdo tady není. Kdyby mi to pak nedal zádička, to by se mi nelíbilo. Ty jeden život, tak to je jako dobrý, ne? No, já doufám, že tady ještě nic nebude. O, sakra, ne. No, jako s jedním životem, jak jsem dostal ke svým autu, to tady budu dělat hodněkrát, no. Jo, je. No. To jsem ale mohl být mrkev. Ne, já ho vypnu dřív, možná. Kdybych, dobrý. No, to mi jinak skáče, chlapec, tam vzadu. Jiný skokan. Jiný Spiderman. Tak jo, nem takhle. Či může vypnout přes to asi něco. No jo, můžu. Ne, nemůžu. On udělal takový ty divný pohyby, to trochu vypadalo trochu zavadějíc, jakože mu ubírám, ale ne. On se jenom nějakou hýbal, dejme tomu, no. Tyjo, jestli to tady vyhraju s jedním životem, tak to jako bude dobré, no. Teď tohle podělám, jo, už je to jasné. Ne, ale dobrý, vyplul jsem ho, no, super, proč ne? Ale tady ještě... Taky můžu slušně dostat zásyp, takže... Ještě nic zakřikávat nebudu... Jo, ty mě zabiješ, to jsem zvědav. No i když s jedním životem možná, jo. Kde pak se skrýváš, ty bok... Žán... Jo, ale jo, tam ne, tam ne. No jo, to se dalo čekat, nevadí. Uložil se to tady, nebo ne? Uložilo. Tyjo, s jedním životem to se teda uložilo fakt perfektně, no. Takže já stojím tam zpět, už mám teda konečně trošku více, no, jako 25 životů, to už by, myslím, že mohlo relativně jít, i když... Teď jsem zase tady dát na ránu, bez tak, ne? No jasně, teď, ale nezabil mě ještě, že jo, takže... Aspoň, že tak, on ten Tomáš celkem dosti cuká, no, takže... Takže je to obtížnější, možná si fakt ani budu brát asi toho koltíka, protože, ježiš, to jsem teďka ještě nechtěl dát. To kotíka se mě poblá, že ten je fakt přesnější, no, necuká, tak tyhle blbej úskok zrovna. A ten bug, tam je ten Spider-Man nahoře, tam ještě furt je, vůbec neseskočil ještě, neudělal jej parkourek, to je zajímavé. Co to nějako mění. Tak, ale výborně, teď nám to jde dobře, jako zaťukám, ale myslím si, že ty boho. Teď už se blízká na lepší časy, ještě se tady přebíjí, než plů do útoku. Tak, a teď je ten Spider-Man, co tady měl skákat tady odsaď. Slyším tě, ale nechcípnu, já už si věřím, že nechcípnu. Nechcípnu. Ty chcípneš, jo, asi ne, no. Ahoj. Na tebe taky, chlapče. Ale si ti takhle fakt ne to, no, to je jedno, tak já musím ho to zase obejít, tak šour. No zabij tě takhle, no. Takže mi dvířka. No, sakra, teď z obou stran, no, to jste teda... To jste přehnali, chlapci. Ojojoj, to bylo bolestivé, ale nevadí, dáme to ještě jednou. Tak fajn, tak pojď, ty šulinku, nevěděl jsi, co? Výborně, máme 25 životů, když by to mohlo vyjít dobře, ale to nechci tak úplně zakřikávat. No jako, já bych se nevěděl, už tam vole jsi schovaný, srabáček, tak určitě zkusíme přeběhnout rychle. Dobře, čtyři životy, tyho sakra, ale jo, dobrý, jsme dál. Ty blbý úskoky, já jsem se měl vypnout, sakra. Sakra, počkej, na dálku si vezmeme koltíka, tyho sedím nábojem, no, to je paráda. Tu tak, kde je? Ty moc pohybuješ, patlaže, ne, nevypneš. No tak, nech mě to už vyhrát. Sakra, tak, no. Jo, super, no, teď ještě tam toho šoura zezadu. Vzadu, jo. takhle se schováme. No a to bych se zase tak mohl vzít toho... Takhle, smita bez ne. No jo, či přebíjí. Tak, ale dostal zásah předtím, takže už, jo, je mrkev, super, že to děláme baklažána, ještě se hýbe. Tak super, ještě se mu Tomáši by teďka stejná vyrojili ještě, tady zpoza rohu. Jakože tam ještě bude učit, no jo. Už jsem ho tam viděl. Bude tam jenom on? Nebude. Jsou tu dva, kam běžíš? Ty šoure, ježiši, ne, nepřehání to.
Chlapče, kdyby si nešel, zůstal tam, kde jsi byl, byl bys živ a zdrav. Co tady hele, bude tady za rohem? Nebude. Vyhráno? Nastoupíme honem. Jo, super. Tak doufám, že se to tady ještě uloží, protože tady bude ještě honíčka, už jsou tady dokonce za námi, jak asi vystoupím v klidu. Já se jich zbavím, milé rád. Tak pojď, čoure. Jo, počkej, oni budou fouče v klidu, jo, tak to je paráda. No, výborně, co víc si přát, že? No, a tam bude, počkej, tak tohle, takhle, tu tak, hni se. No. No, to asi nepodprdím na něj prostě, díky to je jedno, už nás asi těžko budu pronásledovat, že jo. Myslím, že oni neumí asi, když zabijeme řidiče, že by si přesedli, že jo. No jasně, no, takže pojdu, no, to bude pro nás jenom střílet, no. Dobrý, jo, počkej, jdu špatně. Nevadí, jak já to tady střílu trýma, no. Stane se. Vlastně do svého domu nepojdu, to je blbos, no. Pojdu někam pryč daleko odsaď. Pojdu do Lost Heaven se podívat. Ale tak jsem to, jo, pojedu. Takhle. Takže to ty uličky. Dobře. Ano. Co tady bude? Bude tady už konec, nebo tady ještě bude nějaký baklí? Nebude. Výborně. Intermezzo, super. O týden později. Vidíjek. No jasně, tu jsme tady v té tréně, no, na tom venkově. Milionář. Frank mě toho dne podved. Ale nakonec jsem to přežil a ještě mu sebral prachy, které mi dlužil. Ve městě jsem už vůbec nehodlal zůstat. Zbalil jsem si věci, všechny prachy a okamžitě odjel z města pryč. Neměl jsem vůbec radost z toho, co se stalo. Ale všechno se to seběhlo tak nějak rychle, že jsem si vlastně ani nestihl uvědomit, co biznis dělá s člověkem. Život zločince tím pro mě definitivně skončil. A já mohl vlastně začít nový, klidný a pokojný život bez násilí a zločinu někde mimo Palerma. No, že teďka budou asi ty titulky pravděpodobně, no. Já to vám nechám samozřejmě doběhnout a no, že se teda líbilo, můžete teda palec nahoru, těchto částí, že to teda pak musím rozstříhat, že jo, a dám to na mise asi, uvidíme, možná to nechám v celku, uvidíme, no. Jak se mi bude chtít, nicméně teda doufám, že se líbilo, můžete teda palec nahoru, můžete dát nějaký komentáře, můžete se podívat na jiné videa, vy to znáte. Takže užijte si titulky. A hudbu z Max Payne jedničky. Možná se dvojky, když si nejsem jistý, ale to je jedno. No, to bylo celkem rychlý, no. No dobře, takže takhle no, možná se tady ještě pak brzy třeba uvidíme u tohle free modu, kdy si tak ukážeme trochu volnou jízdu. A třeba bychom si mohli jako něco tady ukázat, no, ale myslím, že tam vlastně ani žádný mise nějak nebyly, že prostě si jenom jenom jezdit, no. Že to jako nebylo, že jako je ta extrémní jízda, že se tam vlastně plní nějaký ty úkoly, že jo. Ale nevím, možná se pletu, já jsem to jako moc nestudoval nikdy, moc jsem to ani nějak nehrál, takže uvidíme, třeba to tak i bude. Dobře, takže čus.